žena to řekne. A taky ona, když přišla, na polio, a tam dole seděli teda doktoři, kteří přišli, protože si chtěli šáhnout na důkaz, a ona ještě nezačala shromáždění a dokonce dovolila si říct, přítomnosti dokázala to říct, vy jste dneska přišli na zázrak a vy ho vidíte. Taky jste potom viděli, jak tam přicházejí ty doktoři a říkají, to není možný. Oni sami je tam přirazili. Děti tam stávali s ložičkou a ty doktory říkali, ano, my jsme je léčili, já to tady musím vyznat. Proč? Protože věděla, že ona je vydaná Duchu Svatému. Někdo se jí zeptal, Catherine, jak to, že máš takovou moc? A ona říká, protože mám tajnou, teď si nespomenula to jméno, a my se jí ptali a ona jim ukázala nikdo. Tři babičky se modlili, zdroj, ano. Tři babičky se nikdy modlili za níž. Úžasný. A moc Ducha Svatého mohla proudit. A víš, když si zvykneš na to, že Duch Svatý proudí, víš, co se stane? Ty budeš zvyklý na zázrak. To je tvoje povolání. Mám to Amen. A musíš si to opravdu vzít. Tvoje povolání je dělat nadpřirozené věci. Přirozené věci dělá každý. Nadpřirozené věci dělají lidi, kteří jsou v moci svatých. A Duch Svatý je nadpřirozený. On si nebude dělat normální věci. No, Duch Svatý teď ke mně mluví, abych ti víš řekl, jako normální věc, tohle. Ne, Duch Svatý mi řekl nadpřirozený věc. To je velmi důležité. Lidi to potřebují cítit, lidi to potřebují vidět, lidi to potřebují znát. Bratře a sestro, moc svatýho ducha. Velmi důležitý. Bez toho nemůžeš fungovat. Tvoje rodina bude slabá, když tam nebude přítomnost moci Ducha Svatého. Tvoje služba bude slabá, když nebudeš pod moci Ducha Svatého. Tvoje slova budou prázdný, když tam nebude z toho ta síla Ducha Svatého. My víme někdy, když s někým mluvíme, a úplně, ty jsi mě úplně přesvědčil, ty úplně mluvíš, jako kdyby to bylo v tobě. No amen. Je to v nás. Je to v nás. Jak si nás používal ďábel, co všechno jsme dělali. Vždyť jsme se bavili tamhle. Potom dám možnost ke svědectvím. A co všechno? Hráli automaty, co všechno dělali. A my řekli, já jsem sloužil ďáblu, amen. Oči víc budeme sloužit Bohu. Oči víc budeme svatý. Když se někdo spojuje s démonskýma silama a veřejně to vyznává, oči víc se budeme více spojovat s Duchem Svatým a budeme to vyznávat. Teď pro satanisty je reálná věc se spojit s démonskýma silama. Poslouchejte muziku metalovou, kde oni vyznávají jasně, ano, Satan nás inspiroval. Teď vyšla do moly ta Lady Gaga. Pozor na to, Lady Gaga ta vyznává přímo, že démoni chodí k ní a inspirují jí v písničkách. Já jsem se bavil s mladýma klukama u mě v práci a oni, no, na má zvláštní klipy. No jistě, jsou klipy z podsvětí. Pozor na to, to zasahuje tvoji duši. Já říkám, otázka času, kdy začneš zpívat o Ježíši. Nedávno jsem slyšel nějakou písničku, protože v práci je puštěný neustále rádio, já to neovlivním. A teď jsem ji slyšel, jak zpívá, a mezi tím najednou něco mluvila tam mluvila Jesus. A já říkám, a je to tady. Je to tady. To byla jenom otázka času. A ona sama vyznává, někde je klip na internetě, když se jí tam ptá, ona říká, no, oni chodí ke mně a inspirují mě. No jistě. Pozor na to, oč víc bude přicházet k nám Duch Svatý a bude nás inspirovat. Ke chvalám, bratře a sestro. K tím věcem, to, jak proudí. Když tady čarodějnici mají určitou moc, určitý věci. Dokážou i nadpřirozené věci udělat. Oč víc my, když ten, který je v tobě, je přeci silnější než ten, který je ve světě. Ty máš za sebou vítězství. To nepřijde hned, ale je tam vítězství. Německá armáda prohrála a eventuálně už ruská armáda s Amerikou nesli vítězství. To už se vědělo. Ale přesto se furt bojovalo, rozumíte mi? Ale vítězství už se neslo, oni už věděli. A takhle je to i s démonskýma silama. Oni vědí, že prohráli válku, ale boje neustále jsou. A ty můžeš jít ale s tím, že za tebou jde opravdu to vítězství a přijde to konečný vítězství. To je velmi důležitý. Moc svatého ducha, bez toho nemůžeš fungovat. Bez toho nejsi efektivní. Bez toho nejsou modlitby srdce. Vždycky Duch Svatý se v nás lká těma nevypravedelnýma slovama. My se můžeme mluvit česky, my se můžeme mluvit anglicky, ale někdy, když chceš Bohu něco víc říct, tak nemáš slov. A teď nevíš říct, pane, já tě mám jako rád víc než rád a já nevím, jak ti to říct. A Duch Svatý řekne, no tak já ti poradím, jak mu to říct. Jak to pán udělá dobře.
ty jenom cítíš, že se říkáš, o šatamela, ty ta lava, a mi jedno a prostě ze srdce. Radost srdce. Amen. A Duch Svatý potom může proudit. Nelíbí se ti to? Jo. Ještě. To je nádherné. Víte, já jsem byl dříve narkomán a já jsem strašně se těšil na to, až si můžu tu druhu píchnout, protože mi to dělalo strašně dobře. Oči víc, když se nás Duch Svatý dotkne. A budeš to chtít furt, protože to je droga. Na to si zvykneš a budeš to chtít, aby Duch Svatý přicházel. My nestojíme na emocích, to nechci říct, ale já miluji emoce Ducha Svatého. Víte, když dcera přijde a ty si vezmeš na klina hladíšku, na to cítí. A přesně tohle, když přicházíme a vnoříme se do Ducha Svatého, tak cítíme to teplo. Víte, slunce je Bůh. Bůh Otec. To světlo, co vidíš z toho, to je Ježíš. Ale to teplo, co cítíš, to je právě Duch Svatý. Víš, když si uděláš kafe je kafe, Bůh. Ale když si tam dáš kafe, to je Ježíš, Otec, zaliješ vodou Ježíšem a posladíš si to do toho světlo je Otec, když přijdeš, zmáčkneš toho, to je Ježíš, ale to, co se rozsvítí najednou, to je Duch Svatý. Velmi důležitý. Duch Svatý. Škoda, že některý křesťané opravdu nevyznávají Ducha Svatého, baptisti, ale některý, to je tak škoda, byť to je to nejkrásnější, že to je ta polívka slaná. Víte, když jim potom, my to víme, plno lidí potom vyznává, a když jsem poznal Ducha Svatého, tak jsem najednou zjistil, to je přesně ono. John Wesley, výborný kazatel, který kázal a neměl takový poznání jakoby v přítomnosti Ducha Svatého. Dříve to ještě nebylo. A přesto v některých svých deníčcích jsem narazil na to, jak on mluví o tom obecenství Ducha Svatého, protože on to měl, Duch Svatý tam padal, lidi, on jen kázal, tam to padalo, ale nevěřili, nebo neměli ještě dary, proroctví neměli, a my to teď máme, čím díl je ta doba, tím víc je více zjevení. Bratře, se to je úžasný, jsme Duchu Svatý, jsme Bohu, Bůh je tady, Bůh je s tebou, Duch Svatý je v tobě, ty můžeš odejít a říkáš, byla krásná konference, nemusíš odejít smutně, protože Duch Svatý jde s tebou, ten Duch konference, ten Duch, který je neustále s tebou a jde dál a dál a dál a ty můžeš v tom být a to je velice důležité, já chci, abys to věděl. Duch Svatý je s tebou, je v tobě, nikdy neodejde. Ježíš je vedle tebe, ale Duch Svatý je v tobě. Tak úžasný, je tak nádherný. A když si to, bratře a sestro, uvědomíš, tvůj život je totálně jiný. Přijdete do Pardubic a do Měříže a co se s vámi stalo? Duch Svatý je ve mně. Tak řekl, no jo, Duch Svatý je v nás. Bingo. Budu končit za chviličku, protože se chci za vás mluvit s olejem, aby Boží přítomnost byla. Abyste opravdu víte, když jste plný Ducha Svatýho, tak to nevíš jenom ty, ale lidi to vidí. Aleluja. Víte, když jsem byl v Maďarsku na tom shromážení, kde tam bylo asi 12 tisíc tam bylo lidí, a my jsme tam přijeli, oni koupili fabriku a my jsme tam přijeli, tam byli takový chlapci, kteří nám ukazovali, kudy kam zaparkovat a jsme tam parkovali a teď jsme přišli a čím víc jsem se blížil tím, tak jsem cítil Boží přítomnost. Mě to bralo z kůže a teplo. A čím víc jsem se blížil, a teď jsem přišel mezi ty lidi, tam měli několik dveří takhle dokola a tam už leželi normálně lidi na zemi. Takže tam chodíš normálně do církve, jenom takhle přeskakuješ. Ne, lidi. Aby si vyšel do církve. A když jdeš na spát, ty lidi tam furt třeba leží ještě taky. Na to shromáždí 6 hodin. On tam sedí a on si to užívá. Já mluvím rychle, protože má se omezený časem. Ale když máte takový kázání, on třeba řekne o Duchu Svatém a všichni se stiší. A všichni, to tam lítal, to bylo nádherný. A potom říká, kdo chce vysvobození, pojďte dolů. A já jsem říkal, já tam jdu, já to potřebuji vidět, já. Když jsem tam viděl ty podnikatele, lidi, kteří tam přišli, a čím když se, musím domluvit to, co začal, a když se čím více blížili, tam byli starší toho zboru a modlili se za nemocné. A to bylo tak nádherný, on jim obložil ruku. Oni spadli na zem, začali se cepovat, začali syčet jako hadi. A tady ty zlatý přikrývky, jestli si všimáte, to mám z Maďarska, já jsem to tam viděl. Mně to připadalo hodně nádherný, ta přikrývka. Oni je tam nechali, tam měli takový vaty, protože tam lidi zvraceli démoni. A oni je tam nechali. A
Víte, někdy jsem u nás v Československu nebo v Čechách ještě dříve tím viděl, jak se modlí někdo za démon, člověk spí a on spadne a oni ještě to dodělávali. Ne, nechme pracovat Ducha Svatýho. A tam pracoval Duch Svatý. Oni si lehli a oni si vůbec nevšimali, protože na něj přišla moc. A Duch Svatý se tam začal pracovat a my se tam přepotali a kroutili. A to bylo jedno, to už je práce duchovní. Když se modlí za někoho jiného, vůbec tam nekoukej. To je práce Pána Ježíše. Víte, co se stalo? Pak tam seděli ty podnikatelé a sláva Pánu, sláva Bohu, to byli vysvobozeni.